Otaholub, rovnice řešená s radou. Část 16. Výstraha dozorce Kéla. 150 headlinovců se připravovalo od rána 22. září v Mardešlágu k akci. Před několika dny prchali přes hranice z Cetvin, Mikulova, Tiché, Dolního přibrání, Rychnova nad Balší, německého Benešova a dalších vesnic pohraničí Kaplicka. Muži a výrozci vesměs vstoupili k Freikpolksu. Nyní došel i jejich skupině rozkaz k nástupu. Projev doktora Štyrcla Setvin a jeho pražského švagra Grossmana několikrát překrušili výkřiky Heil Hitler. Hlavní slovo na apelu však měl Oskar Köl, donedávna, donedávna dozorce Československé finanční stráže, který po vypuknutí Henleinovského puče společně s ostatními Němci dezertoval za hranice do Německa. Několik jeho velitelů čet horlivě plnilo rozkazy. Převzali beníčky ručních granátů, kartony střeliva a rozkaz, kudy budou se svými skupinami postupovat. <kly> Krátce popolední Henleinovci nenápadně překročili československé hranice. Lidky příslušníků SOS byly tak mizivé, že se čety Freikorpsu snadno proplížily do samého středu Cetvin. V širokém okruhu obklíčili poštu a četnickou stanici. Jedna ze skupin stýlu zaujala postavení kolem celnice. Přesně ve 13 hodin zahájili na několika místech prudkou palbu. Dramatický útěk Vrchního respicienta smrčinu vyburcovali v jeho kanceláři na československé části celního úřadu v Hameru první výstřely z Cetvin. Chvíli poslouchal. A když palba neutichala, ale naopak se stupňovala, odešel do kanceláře svých německých kolegů, s nimiž ještě docela nedávno žil a pracovali v úplné schodě. Pane inspektore, můžete mi říci, co se to vlastně děje? Lituji, pane kolegu, pokrčil řízko německý celník v tmavé uniformě rameny. Víme jen, že se u vás střílí, ale kdo a proč, nevíme. Opravdu lituji. Samozřejmě byli přesně informováni. Před několika hodinami dostali pokyn svých nadřízených orgánů, aby boj povstalců na československém území nenápadně podporovali. Freikorps však stačil na slavou československou posádku SOS sám. Dokonce měl několika násobnou převa. A tak vrchní respicien Smrčina, který opět znepokojeně usedl ve své kanceláři, po několika minutách spatřil, jak henlejnovští povstáci ozbrojení puškami postrkují bodáky respicienta Herinka a brzo po něm vyšel s rukama nad hlavou se zdivočelým doprovodem i zprávce <köhem> Cetvinského oddělení vrchní respicient František Petera. Petra ještě kolem 12. hodiny přecházel na stanovišti za závorou celního úřadu. Mezi železobetonovými bloky protitankových překážek na hraničním přechodu se neobjevila živá duše. Chvíli předtím, než Henleinovci napadli celnici stýlu, vytušil zprávce šestým smyslem nebezpečí. Zavolal staršího kolegu a sám odešel ničit spisy. Dostal to nařízeno již od dopole. Spravodajskou agentu pohltili plameny, ale na ostatní dokumenty se již nedostalo. Kolem celnice padly první výstřel. Petra nadspal zbytek spisu do batohu a zamířil k zadnímu východu. Ve chvíli, kdy se mu zdálo, že je čistý vzduch, jakýsi německý výkřik povolal k zadním dveřím budovy hlouček povstalců. Batoh se spisy tedy skrýl na nenápadné místo na půdě. Vrchního respicienta však hlídka Freikorpsu rychle vyslídila a odvlekla ho do zaj. <těk> Témuž osudu neunikli ani ostatní finančníci, četníci ze stanice, tři vojáci přidělení do Cetvin jako vojenská posila, pět Němců antifašistů a hrstka Čechů. Ti poslední se nevyhnuli týrání z fanatizovaných headlinovců, kteří měli od Cetviny o zájem. Bylo to důležité městečko na samé hranici s výhodnou polohou, pro kterou je Freikorps chtěl využít jako východiště pro další přepady na Kaplicku. Před několika hodinami v souvislosti s kapitulací Československé vlády dostali z Dondorfu rozkazy k intenzivní bojové činnosti. Vrchní respicien Smrčina se stal svědkem zajetí téměř celé cetvínské posádky. Pouze dva četníci se zachránili. Ostatním svým bývalým kolegům Oskar Kell nařídil nastoupit před hámerskou celnici. S.A. Mani, kteří krátce po jedné hodině odpoledne přijeli s několika nákladními automobily, pobaveně sledovali trapné divadlo. Henleinovci vyhazovali ze smrčinovy kanceláře zařízení, tupili obrazy československých státníků a pouze energický zákrok správce německé celnice – vrchního respicienta zachránil před zajet. Z československého území přenesli povstalci do Německa veškerou výzbroj tamní stráže obrany státu, tedy kulomet, několik pušek, munici a granáty a mnoho dalšího zařízení a vybavení. Potom donutili zajatce nastoupit do auta. Jejich prvním cílem byla kasárna ve Freistatu, odkud je po prvních výseších odvlekli do Lince a některé dokonce až do Salzburku. Vrchní smrčina měl ze své internace na celnici pramalou radost. Ozbrojené hlídky odpoledne i večer procházely pod okny jeho kanceláře, ale o půl třetí ráno přece jenom pozornost povstalců otupěla. Smrčinovi se i s manželkou podařilo proklíčkovat řetězem lízek a přejít hranici. Širokou oklikou se vyhnuli cetvinám, obsazeným povstalci. A dostali se po několika hodinách k prvnímu, prvnímu z předsunutých československých lídek. A tak se časně ráno velitel buděvického praporu SOS, plukovník Matoušek, dozvěděl přesné zprávy o osudu svých dvou družstev. A nejen těch. Smrčina byl rovněž světkem, když Henleinovci přivlekli na hraniční přechod těžce zraněného československého četaře prvního pluku který měl pod rozepnutou blůzou uniformy zakrvavený obraz. Obvaz. Byl to Karel Boneš, zajatý nedaleko Cetvin. Poslední akce Četaře Boneše. Když v létě 1938 četl výkonný třetí roty prvního praporu, prvního pěšího pluku v kaplických kasárnách výzvu v rozkaze aby se přihlásili dobrovolníci pro stráž obrany státu, byl četař Karel Boneš mezi prvními, kteří vystoupili. Jejich první stanoviště u svatého Kamene bylo poutní místo s klášterem několika chalupami a hospodami. Václav Hůrka, Tonda Dvořák, Vondrovec a vojenské posily Sivák, Fesl a další dva aktiváci společně s Bonešem. Se zde však dlouho nezdrželi. Někdy počátkem září 1938 se přesunuli na opuštěnou samotu u tří bab, odkud vycházeli hlídkovat na hranici. Dvanáct mužů mělo střežit desetikilometrový úsek. Příštích dnech si již ze zákeřně vypálených ran moc nedělali. Henajnovci měli stejně špatnou mužku. Potom však 22. září zasechli prudkou palbu ze sousední tiché. Uvažovali. Přepadl snad nepřítel tamní družstvo? Kdyby jejich sousedi ustupovali, měli vystřelit signální raket, ale neobjevila se ani jediná. Nakonec palba slábla, až zcela stichla. Ale to ještě nedokazovalo, Zase se družstvo ve svém postavení ubránilo, a nebo je několik kilometrů zpět. Velitel Bonešova družstva byl netrpělivý. Tak, mladenci, hlaste se dobrovolně, potřebují dva pátrače. Vystoupil dozorce Vása v Krymeš s četařem Karlem Bonešem. My jdeme. Jo, tak vám děkuji. Úkol jasný, ano? Jasný. Vzali jsme do kopci granáty, přes záda pušky, nasadili jsme bodáky a odjeli na Vaškově motocyklu. Za obcí Tichou se Vašek dlouho rozhlížel, až dálce u cípu lesa jsme vpatřili skupinu vojáků. Domnívali jsme se, že to jsou naši. Teprve později jsme poznali, že jsou to němečtí a maďarští vojáci naší armády, kteří zběhli od jednotek. Tedy desenté, dezerté. Jeli jsme ještě asi 500 metrů a pak jsme dostali palbu z boku. Motorka, ze které jsme se skočila, se skočili, jela ještě kousek dále. Ale to jsme již leželi za náspěm a opětovali jsme palbu. Silba trvala asi do druhé hodiny odpoledne. <kly> karle, ohledni se, volal Klimeš na, češa, na, četaře. Myslím, že nás chtějí obejít. Za chvíli skutečně z té strany padlo několik ran a střely vířili na nás půl prach. Vašku, musíme zpět ke kompostu. Tam se zahrabeme. Snad se tady dotmy ubráníme. Takhle z první, Karle, budu tě kryjít. Četař Boneš se přeplížil přes několik desítek metrů nechráněného pole. Vašku, už jsem tady, teď ty! <kly> Volá na svého kamaráda Četař. V životě jsem se tak poctivě neplížil. Za kompost jsem se dostal a palbu, palbou jsem podporoval Vaška, který leze za mnou. Asi v polovině cesty jej však zasahli do nohy. Asi se polekal a posadil se, vzpomínal Karel Boneš. Vašku, lehni si, hned si lehni, střelej tě. Dozorce Václav Klimeš však již neodpověděl. Chytil se za břicho a zaroutil se do trávy. Naříkal, až by jedno poslouchat. Povolili mi asi nervy. Vždyť jsem byl v podobné situaci poprvé. Obrátil jsem se ke střelcům zády a lezl jsem pro Vaška, abych ho dostal za kompost. Byl jsem už u něho, když najednou, jako když mi někdo vyrazí jde. Asi jsem byl chvíli bezvědomý. Pak jsem slyšel nějaké pokřikování, a když jsem otevřel oči, viděl jsem kolem sebe samé černé holínky. Zaslechl jsem, jak kdo si říká tot. pochopil jsem, že vaše kklimeš to má odbité. Představil jsem si, jak asi ordneři zacházejí se zajatci, a moc dobře mi nebylo. Pak mě postavili. Sebrali mi sumky s náboji, pušku, granáty, přílbu a pak mě hnali před sebou. A právě když jsem tak mezi nimi ležel, poznal jsem známou tvá starého mazáka Prokeše od našeho pluku, který se na mě přece jen nějak soucitně díval. Neměl to srdce nechat mě odpravit. Za chvíli přijel konský potah a ve voze nahnuj mě Prokeš odvezl do Leopoldšláv. Výstraha. Dozorce Boneš s Četařem Klimešem zprávu o výsledku svého průzkumu již nepředali. Velitelství budějovického praporu SOS se však přece jen brzo dovědělo o zajetí části cetinské posádky. Části družstva SOS se podařilo ustoupit z vesnice na Bukovsko a zaujalo zde obrané postavení. V pět hodin odpoledne hlásilo jejich zprávu velitelství 5. pěší divize již hlavnímu štábu protože cetviny ležely na samotné hranici a před několika dny hlavní štáb vydal striktní rozkaz, že tyto objekty nebudou dobývány vojáky zpět, ale musí se jich zmocnit jednotky SOS a ostatní rezortní složky ministerstva vnitra čekal českobudějovický pohotovostní oddíl podřízený tamnímu veliteli praporu SOS 23. září perný úkol. V dopoledních hodinách se skutečně této skupině několika desítek mužů podařilo proniknout do obce. Mezi domy se rozpoutal boj muže proti muži a bodákovým útokem se podařilo Henleinovce zahnat. Nakonec však oddíl musel opět ustoupit. Od celnice začali jeho rojnici ostřelovat těžký kulomet, pohotově přisunutý nacistickými vojáky, kteří jej také obsluhovali. Pohotovostní odděl předpolednem opustil dobytá postavy. Hlášení, které došlo do Prahy z Budějovic v noci, bezprostředně po vyhlášení mobilizace, konstatovalo, že z části dobité cetviny byly opět ztraceny. Ani další družstvo SOS v dolní přibání nemělo větší štěstí, a protože se neubránilo útoku vedenému od cetvin, Ustoupilo až k malontům. Současně však tato zpráva ohlašuje, že vzbouřenecká obec bude časně ráno dobyta. <těk> Povstalci neměli o připravovaném útoku tentokrát ani poněť. Domnívali se, že úspěch jejich akce nemůže již nic ohrozit. Hosinský Gaffel, elektromortér Schmidt, Tesař Sajc, bratři Honlc Millerové ze statku, starostů syn Nikman... Krepelka, Kovarš, Flégl a Gal, učitelé z setinské německé školy a mnozí další se v noci pilně připravovali společně s vrchním velitelem Kölem na další boji. Zprávy o mobilizaci československé armády se sice trochu zalekly, ale věřili, že se zmocní většiny kaplicka dříve, než armáda v jižních Čechách stačí zasáhnout. Inu přepočítali se. <kly> Létacímu oddílu Českobudějovické páté divize vedl štábní kapitán Uhlí. Jeho dvě pěší čety společně s četou tančíků byly v pohotovosti již od 14. září a kdekoliv se jen objevili, Henleinovci se i hned rozprchli. 23. Uhlíkův oddíl spěšně zakročoval ve vyšším brodě, odkud se přesouval k Rožmberku. Nákladní auta s a tři tančíky projížděli právě po zaminovaném mostě do předpolí, kdy se před velitelským vozem objevil četník v přílbě a zuřivě mával, aby zastavili. Pane štávní kapitáne, uříceně se hlásil mladý štrázmistr, před chvíli volal na naše stanoviště náčelník štábu páté divize. Máte okamžitě telefonovat na velitelství. Už do bručel štábní, kterému se střechy a vikýře rožmberských domů příliš nelíbily, a pro jistotu nechal celou kolonu zajistit kulometníky před nenadálým přepadem. Ulík, pane podvěkovníku, máte pro nás nějaké nové rozkazy? Dobře, že voláte. Už jsem měl strach, že vás nezastihnu. Okamžitě vyšlete svého zástupce nadporučíka Boháče do dolního dvořiště, kde máte připravený písemný rozkaz a s oddílem i hned vyjeďte k cetvinám. Bližší podrobnosti se dozvíte v rozkaze. U Cetvin vás čeká poručík Zvánovec. Rozkaz, pane plupkovníku, už vyrážíme. Zvánovec velel kaplické asistenční četě, asi s Cetvinskými, o jejichž povstání uhlítiž věděl, nepořídil. Jinak by ho nevolali na pomoc. Bylo to přesně tak, jak předpokládal. Druhá četa pohotovostního oddílu SOS společně s vojáky z Kaplic nestačila minulý den srazit Henleinovce za hranice. Dostali ke všemu od jejich velitele, dezertéra Kéla tento dopis, či spíše ultimátum. Oznamuji vám, že škodu, kterou zde vojáci způsobí, odpikají zajatci. Řekněte jim, jestli ještě jednou přijedou a budou rabovat, pojedu do lince a zajatce zastřelím. Ker. Zvánovec se té hrozby zaleka. Co když Freikorps skutečně pobije zajatce? <kly> Roz, rozhodl se proto útok, útok neopakovat. První mobilizační den však přinesl podstatnou změnu situace. Velení divize nemohlo Henleinovské záškodníky před svým hlavním obraným postavením potřebovat. Na malé frontě. Trucovité tančíky, které v těchto dnech nejednou pozdrželi celý oddíl, měli výjimečně světlou chvilku a rychle uháněli společně s automobily v oblacích prachu. Rozkaz, který štábní kapitán Uhlík od velitelství divize obdržel, byl naprosto jasný. Společně s jednotkami SOS a ostatními silami armády, rozmístěnými v prostoru Cetvin, zaútočit na henlajnovce bránící se v obci, dobít vesnici a zahnat je a nebo zajmout. <kly> vydal jsem se i hned na cestu přes Tichou na Am. Pryčlin a křižovatku silnic asi dva kilometry severovýchodně od Mikulova. Tam, pod zášitou lesa, vydal jsem rozkaz přesunu do Mikulova, odkud je zahájen útok na obsezený březový háječek severně Cetvin za podpory těžkých kulomet. Zvlášení štávního kapitána Uhlíka. <kly> Velitel létacího oddílu nechce vyvolat zbytečný incident. Volí palbu tak, aby směřovala jen na naše území a aby střely nedopadaly za hranici. V několika minutách kulometáci složili z aut své 24 a zaujali výhodné palebně postavení. Motory tančíku zahvízdali a tři stroje vyrazili do útoku. Palba jejich šesti kulometů vyvolala mezi povstalci nepředstavitelnou paniku. Když rojnice obou uhlíkových a zvánovcovi pěší čety vyrazili do útoku proti Henleinovcům v hájku, zvedl se Freikorps ze svých úkrytů a rychle prchal do vesnice ale ani zde se však nedokázal postavit na odpor. Štěkot lehkých a těžkých kulometů a kulometů tančíků, které vnikly do cetvin a napadly nepřítele ze zadu, a mezi vzryvy ručních granátů působili na vojáky, který dosud nic takového neprodělali, jistě mohutným dojmem. Pozoroval jsem boj kukátkem a napočítal jsem 70 ustupujících Udíkajících Němců. Ve vesnici Cetviny nebylo obyvatelstvo vůbec. Vyprostili jsme dva četníky, kteří se schovali ve skladišti s moukou. Vylezli celý zamoučněný a tvrdili, že si tak zachránili životy. Automobily pohotovostního oddílu vyprostili nepojízdný prostřený autobus ztracený pohotovostním oddílem. Vojáci naložili v Cetvinách poslední státní majetek který headlinovci nestačili odvleci za hranice, ale na večer uhlíka volalo velitelství divize. Oddíl musel zasáhnout opět na jiném místě. Během noci se vrátili přes kaplici do Českého Krumlova a odtud zamířili k <kly> V několika příštích dnech cetviny ještě několikrát přešly s rukou vojáků, do rukou postalců a naopak. Ještě v říjnu 1938 zde padl vojín Martin Macht, zasažen střepinou rušního granátu. Kélovi se však přece jen nepodařilo uskutečnit svou výrůžku. Četař Boneš a ostatní zajatci se v polovině října vrátili do Československa. Boneš však přece jen trochu s obtížemi. Přijeli jsme až do střítěže, Němečtí vojáci odstranili ze silnice zátarasy, já jsem musel vystoupit z auta a ve světle reflektorů jít před autem pěšky asi 500 metrů, než mě stavěla naše stráž. Náš voják přivedl četnického strážmistra ze stanice Kaplice nádraží a německý poručík si nechal potvrdit papíry o předání. Spal jsem poprvé zase doma, protože jsem naše důstojníky před kamarády nechválil ale naopak jsem jim říkal pravdu, že na hranicích je nebylo vidět, že nejvyšší šarží byl všude třetař, tak si pro mě přišla do nemocnice, kde jsem se doléčoval eskorta a zavřeli mě. Až na zákrok plukovního lékaře Vašátka mě propustili. A poněvadž velitel pluku, plukovník Michálek, nám byl přece jen tátou, <kly> přeřadili mě z očí do výstrojního skladu, kde jsem dosloužil do civilu. Vzpomínal četař Karel Boneš. Tak takový byl <kým> nakonec osud jednoho z bojovníků prvního sledu. Nelze se divit, říkáli po mnoha léte. Teprve po návratu domů jsem s hrůzou zjistil, že jsme tam 22. září 1938 byli necháni na pospas, že ti mrtví svými mladými životy již nic nevykoupili. I to byla na řadě úseků krutá pravda. Varnsdolská past. Desátník napozorovatelně neodtrhl oči od dálekohledu a nepřetržitě propátrával blízké i vzdálené okolí. Kde si v předpolí na ubočí kozího hřbetu nad dolním gruntem opět vplála přes celka. Ale ať se díval sebe pozorněji, nespatřil ani útočníky, ani ustupující obrán. Teprve pozdě odpoledne 2. září prošlo zátarasy pod Šerbrem několik skupin příslušníků stráže obrany státu. K smrti unaveni v potrhaných, zaprášených uniformách mávali jen neurčitě rukou na otázky strážny. Dejte si pozor, chlapci, velký pozor, ať vás nepřepadnou, jako dostali nás. Na novou huť, kde se těsně za linií lehkého opevnění rozmístilo velitelství strážního praporu 22, došlo jen příliš málo příslušníků SOS. A ti, kteřím se podařilo ustoupit na hlavní obrané postavení, neměli ani tušení o osudu svých kamarádů z ostatních důstev, která svým řídkým řetězem zajišťovala hranici celého šluknovského výběžku. Ze silné stráže obsadili v noci z 22. na 23. září záseky sklád s rohatkami z ostatného drátu. Před pevnostkami se střídali každé dvě hodiny pozorovatelé, avšak noc uběhla klidně. Jen z dálky, snad nad Varnsdorfem, snad na Sackým, Seidhendersdorfem či Grosschenau, tiše stoupeli k obloze světlice a zanikali ve tmě zářijové noci. Hlídky před opevněním netušily, že rozsáhlé předpolí celého výběžku od Šluknova po Jiříkov, Rumburg a Warnsdorf prožívá kritické okamžiky. Část ozbrojených povstalců proniká lesy a blížila se k obranému postavení armády. Ale v blízkosti průseků, do nich šmířili z betonových pevnostek kulomety, se zastav. Ostatní zbouřenci v městech a vesničkách celého výběžku zajali kde jakého Čecha. Pozatýkali všechny Němce antifašisty, městské úřady, turnhale a jiné objekty se proměnili ve vězení a henlejnovci v kruté trýznitele. Past sklápla. Past pečlivě nastražená a dlouho připravovaná. Nacisté se zmocnili celého šluknovského výběžku. Příští den, 23. září, bude velitel libereckého praporu stráže obrany státu podplukovník Kruliš ministerstvu vnitra hlásit, že ztratil 432 mužů. 201 finančních strážníků, 26 četníků a 205 vojenských posil padlo do zajetí. Možná, že někteří jsou zranění, možná mrtví. Teprve příští hodiny ukážou, že tato čísla zdaleka nejsou konečná. Celá západní část obraného úseku libereckého praporu SOS který hájil bezprostřední prostor hranice od Mikulášovic po Hrarchov v Krkonoších, byla až po Lichtenwald odkryta. Na hlavní obrané postavení nastoupily jen žalostné zbytky tří rod prvního sledu. Patřilo k ním také družstvo inspektora finanční stráže Adolfa Marvana z celnice Warnsdorf sedu. Rukavice z Norimberka. Obránci předsunutých postavení prožívali již deset neklidných dnů a nocí. Předcházela jim plná tři léta, kdy se na Barnsdorsku ve Šluknovském výběžku a v celém československém pohraničí formovala Henleinovská pátá kolona. Rumburští sociální demokraté připravili na 11. září přednášku Demokracie a obrana stát. Než se posluchači sešli, 300 henlajnovců obklíčilo budovu a hloučech místních komunistů a sociálních demokratů nakonec vyslechli referenta v nádražní čekárně. <kly> Z města doléhalo na stanici hulákání pěti tisíc nacistů, táhnoucích průvodem ulicemi. Ein Führer, Reich und Volk, Heil Hitler! Tak si demokracii představovali oni. Jeden vůdce, jedna říše, jeden národ. Sláva Hitlerovi. 12. září večer. Krátce po Hitlerově norimerském projevu stojí před celnicí Warnsdorf 2 1100 osob, které žádají otevření hraničních závor. Když celníci, obávající se násilí, závory zvedli, Valí se prout nejméně 500 henleinovců z hranice do Seifenhensdorfu. Seif, Když se po půlnoci vraceli, nikdo již nemohl zjistit, kolik pistolí, střeliva a granátů z Německa paš. V Rumburku demonstrovalo asi 400 osob, ve Šluknově houkají tovární sirény, tak varuje zpráva četnictva. 14. září Demonstrace znepokojují celý výběr. Před celnicí Varnsdorf 7 se asi 2000 osob dožaduje porušení zákazu přechodu hranice, vyhlášeného v poledne. Ve městě jsou zadrženi první ozbrojení ordneři. Zbraně se zřejmě rozdávají v turnhale, ale četnictvo ani policie nemají síly, aby zakročili. V celém výběžku vypukla stávka podnikatelé, většinou stoupenci SDP, nechali Čechy a německé antifašisty, kteří chtěli pracovat, prostě vyhodit z brantováren. Mnozí Němci odcházeli se sezami v očích sdílen. Co s námi bude dál? V celém Varnsdorfu pracovala pouze Plauertka, kde měli komunisté a sociální demokraté ještě hlavní slovo. 15. září jsou přepadeny první pošty a železniční zastáv. Mezi Mikuláševicemi a policií Žandovem klupy ordnerů přerušili telefonní a telegrafní spojení a na trati poškodili výhyb. V Jiříkově, na samé hranici, zůstává obsazena pošta a ostatní úřady. Veškeré obyvatelstvo odporchodovalo před zraky bezmocných celníků za hranice do sousedního Ebersbachu. V krásné Lípě demonstruje 2000 osob. Stejný počet demonstrantů prochází v Rumburkem. Marně se však headlinovci snaží dobít budovu dělnické pekárny, kde se brání asi 60 sociálních demokratů a komunistů. Konečně je z České lípy a Liberce povoláno vojsko. Před tanky a obrněnými automobily zluky demonstrantů okamžitě mizí. Vzbouřenci se rozutekli. Je vyhlášeno stané právo. A přece ani tomuto vojenskému zásahu nechybí tradiční schovývavost státního aparátu v té době vůči nacistům. Tanky byly zastaveny na obvodu města komisařem okresního úřadu. Vojsku bylo zakázáno střílet. Muselo přihlížet, jak bylo demonstranty vynuceno propuštění tří delikventů. Dávat vojáky na takové akce je škoda. Klesá autorita. Stěžuje si 15. září v 16.20 náčelník štábu zemského vojenského velitelství Praha. 17. září. Radikálnější obyvatelstvo Šluknova, jak hlásí tamní policejní expozitora, je stále ještě přesvědčeno, že některé noci dojde k německému vpádu. Za hranici se na Varnsdorfsku hlídkují ozbrojení civilisté, kteří uprchli z Československa. 19. září Opět se množí ilegální útěky do Německa. Henleinovci odcházejí k Freikorpsu za hlasem svého vůdce. Jsou soustředováni v severním pohraničí v táborech Budišíně, Gerlicu, Nieder a Ober Odernicu. Za hranicemi na severu se postupně soustředují tři nacistické divize na manévry. 20. září Warnsdorf, Rumburg, Krásná Lípa a další průmyslová města na severu Čech opět na rozkaz svazu německých průmyslníků stávkují. Člen nacistického svazu frontových bojovníků prozradil – že členové organizace dostali rozkaz vyvolat a organizovat 21. září ve všech městech demonstrace. Uplynul desátý den od okamžiku, kdy Hitler hodil Československu z Norimberka rukavici. Blížila se desátá noc. Co přinese? Uklidnění sotva. Zbývá jen ústup. Hlídky které střežili z 21. na 22. září 1938 celnici poblíž Varnzovského nádraží a hraniční přechod do sousedního Grosšenau, dvakrát během noci zaslechli několikeré vzdálené zadunění. Teprve k ránu se velitel družstva na celnici, inspektor Marvan, který zastupuje velitele Varnzovské roty SOS, četnického nadporučíka Janzu, dozví, že Henleinovci za tmy dvakrát přepadli celnici na opet, opačném konci města ve Warnsdorfu 2 na Seifene-Hensdorfském Seifene přechodu. Výbuchy tří ručních granátů vyrazily sklo několika oken celnice. Tamní družstvo SOS naštěstí vyvázlo bez ztrát. Od rána však celé družstvo u nádraží cítí ve vzduchu nebezpečí. V okolí je zatím klid, pusto. Ani jediný z nacistů, přeběhlíků, nepokřikuje z bezpečné vzdálenosti zahraničními závorami na strážném. Saská celní stráž je kde si zalezlá. A právě tento okázalý klid nevěští nic dobrého. Marvan volá velitele Varzovské roty Janzu. Liberecké velitelství zakázalo jakýkoliv přestup hranic, pane inspektore. Informuje ho Janza. Už bylo na čase, pane nadpolčíku. Nějak se mi to nelíbí. Víte něco nového? Nemějte žádné obavy, Marván. Vše je v pořádku. Ozval se klidný hlas četnického důstojníka. Ale přesto, pane nadporučíku, rád bych si poslal do skladu kvorlíčkům, alespoň pro přílby. Nemáme ani jedinou. Co pak se bojíte? K čemu je potřebujete? Žádná válka přece nebude. Tak nashledanou, pane inspektore. Naschledanou, pane nadporušíku. Nad komíny varzdorských textilek se vyjasňovalo nebe. Jediná plauertka, rudá plauertka, na rohu Schmiedestraße strase a citauer strase ještě mohutně dýmala. Spoura ve Varnsdorfu byla zahájena příjezdem dopoledního vlaku ze Žitav. Kolem desáté se z něho vyhrnuli ozbrojení orneři a prvním náporem se zmocnili staniční budovy. Padli jim do rukou první zajatci. Šest mužů deváté a dvac, dvanácté roty 42. pěší pluku. Z vagónu žitavské lokálky vystoupil v jezdeckých kalhotách a ve vysokých botách henlajnovský vůdce a poslanec SDP Franz Werner. Na jeho rozkaz vyvlekli ordneři z kanceláří, skladiště i z hály nádraží všechny české zaměstnance a nakonec zavlá nad státní stanicí prapor s hákovým křížem. Z odlehlé kanceláře Varzovské nádražní celnice není na nástupiště vidět. Celník Václav Káš netuší, co se venku odehrává. Teprve nacistický prapor hovaruje. Ten prapor jsem nad nádražím viděl a slyšel stále rostoucí hluk. Šel jsem k telefonu, pošta ještě pracovala. Doktora Ruta z policejního úřadu jsem se již nedovolal. Strážník, který měl službu na mé hlášení o praporu s hákem krajcem odevzdaně řekl Nic si z toho nedělejte, to my máme ve městě taky. O půl jedenácté přišel do mé pracovny Němec, který ke mně dříve chodíval každý den. Vždycky jsem si o něm myslel, že je to slušný člověk. Tentokrát na mě namířil pistoli a beze slova kývil ke dveřím. Byl jsem zajat. Směrnice E37 Ve Varzovské ulici Gerichtelek číslo popisné 184 zvonil 22. září časně ráno Na Náměstek filiálky Varzovské národní banky Bancet se probudil a rozespale šátral posluchát. Venku svítalo a ručičky jeho hodinek ukazovaly na svítícím ciferníku 20 minut po páté hodině. Kdo to zase potravuje, sakroval. Národní bankovan na náměstek Banze. Každý, kdo prožíval tyto dny v některém pohraničním městě, byl s nervy v koncích. Jejich atmosféru tvořily stále demonstrace, nevraživost vůči Čechům, společenský bojkot, panika a strašné zvěsti. Banzet bezpečně poznal hlas přednosti zprávy o běhu do Pražské centrální Národní banky inspektora Sadílka. Pan náměstek Bancet? dobré jítro, pane náměstku, zde inspektor Sadílek. Uvědomte i hned přednostu Hanikýře, že Národní banku, banka nařizuje provést opatření podle směrnice E37. Ano, rozumím, směrnice E37, zařídím, pane inspektore, mumlal Bancet který v mžiku se o spolost. Sadilek mu vpadl do řeči. Děkuji vám, nasledanou v Praze a spolehám plně na vás. Když se bankovní úředníci Varzovské pobočky Josef Seifert a inženýr Vladimír Káš, které domovní kresler ve tří světě naše stráno ve městě probudil, dostali na Gerichtweg 18.4, otvírali hanití s banzetem oba klíčníci filiáky dveře masivního trezoru, a s úředníkem Dresslerem narovnávali do připravených beden první balíčky 100, 1000 a 5000 bankové. Opatření e 37 totiž přikazovalo okamžitě odvést veškeré hotovosti, cené papíry, směnky, nejdůležitější bankovní doklady a knihy dopravy do Prahy, do Ber Bredovské, odkud byla plánovaná další evakuace Kamsi na střední Slovensku. Haniky s Banzetem již před 6 hodinou ráno otevřeli mobilizační obálku nadepsanou kaligrafickým nápisem E37, vyrozuměli poštovního ředitele Hausteina z Vanzorfské pošty a rumburskou posád. Vojáci na sebe nenechali dlouho čekat. Za hodinu přijel praporčík s pěti muži. Převzal 30 tisícovek mobilizační dotace pro prapor a odjel do pevnostního pásma k Nové Huti. Na Gerichtweg 184, Zůstal dlouhán, svobodník a jeho čtyři muži, stráž, která měla 22. dopoledne doprovázet do Prahy 22 varnsdorských milionů. Anikyš ještě zavolal na okresní úřad pro nákladní auto a pár silných mužů, kteří by pohnuli s masivními metrákovými okovanými bednami. Když měl vše z krku, přitočil se k Bancetovi, který balil u Trezoru drobné. Hmm, myslím, pane náměstku? že v případě odtržení pohraničního území budu se muset jako Němec přihlásit samozřejmě k Němečku. K Německu. Banzet udiveně vzajedl od balíčku červených 50 korun a fialových 10 korun. To, jako myslíte, pane přednosto? Ano. Myslím, že bych nemusel s vámi do Prahy jezdit a počkat zde ve filiálce na další vývoj událost. No Československý stát trvá a právní stav též vyrazil na Anikýře Ostřeban Z. Vy jste, pane přednosto, pokud vím, svůj služební poměr nezrušil. Jste klíčníkem jako já. Pojedete tedy s námi do Prahy, tam vše vyučtujeme, odevzdáme a pak si dělejte, co chcete. Jejich rozmluvu přerušil Ressler. U dveří stojí pan okresní hejtman. Vyhrkl na oba zrudlé úředníky stojící proti sobě. Měl pravdu. Všemocný pán okresu stál u dveří, a díval se na snědého vojáka s lesklým bodákem na pušce, breventícího na jeho slova pouze své nem tudum, nem tudum. Pro vojna Sarkéziho ze svobodníkovi stráže byl služební jazyk kromě povelů a s obtížemi naučených hlášení španělskou vesnicí. Mluvili jen blízkející se oči a nahá ocel bodá. Když hejtmanu Číškovi a muži kteří s tím proklouzl brankou, uvolnil velitel stráže cestu, zašla tato dvojice přímo do Hanikýřovy kanceláře.